A co vaše Kiss Army, respektive armáda vašich fanoušků? Jak se změnili během těch let? Je to teď armáda žen ve středním věku nebo nová armáda mladých lidí? Middle-aged women or the army of new, fresh, young people? Myslím si, že se musíte podívat do publika. A to vám řekne, jak to publikum vypadá. Armádou jsou všichni ti, kteří se chtějí postavit za to, čemu věří. Skupině, které věří. KISS a armáda v tomto pohledu je skvělou armádou, protože je dobrovolnou armádou s žádným předvoláním. Nemusí přijít, když zde nechtějí být, nás to nezajímá. Velice si vážíme lidí, kteří tady chtějí být. Těch, kteří nechtějí, nevadí. Je to dobrá armáda. Všichni, kteří v ní jsou, jsou v ní ze svobodné vůle a tací lidé budou bojovat tvrději. Váš jazyk je pro mě komplikovanější než třeba nějaký jiný. Raději mluvím angličtinou, která mi jde lépe, než abych se pokoušel o češtinu a vypadal jako idiot. Vlastně jsem neměl v úmyslu zde vůbec mluvit, ale musel jsem všem ukázat, že se nám zde moc líbí. Většina toho, co říkám, je mnohem kratší než normálně. I přesto, že lidé mohou dobře reagovat, vím však, že většina z nich opravdu neví, o čem hovořím. Raději zahrajeme dobrou muziku a pobavíme. Never I met you, I'd never have seen you cry. If not for a first hello, we never have to say goodbye. If never I held you, my feelings would never show. It's time I start walking, but there's so much you'll never know. Telling you, hard luck woman, you ain't a
myslím si, že postupem času si uvědomí, že je zde několik věcí, které jsou legrační a ty se nikdy nezmění. Není tady větší zábava než ženy, není zde nic lepšího než přátelství. Dobrá společnost je základem a mít peníze k tomu, abychom měli zábavu, je ještě lepší. Nedělám žádné kompromisy. Protože v této době buď budeš hrát se mnou hru tak, jak chci já, anebo já s tebou hrát nebudu. To je v podstatě to, po čem všichni toužíme. Všichni toužíme po autonomii, po pocitu, že si budeme tvořit vlastní podmínky. A to by si všichni měli. Jestliže je tady něco, čemu věřím, pak je to to, že jedinec má právo žít pro své představy a uskutečňovat je. A já v tomto přesvědčení pokračuji. Všichni, že vlastně děláme to sami, že nás to baví a